Vás od dalšího videa, kde si ukážeme hru War Robots. Jsem teď hrál chvilku za kameru, protože jsem nevěděl, že nenatáčím, jsem se toho nevšiml. Tady já jsem se zapomněl zapnout. Měl jsem jich nějak 120 něco, nebo když tak mi napište do komentáře. Už mi to máte. Já to ještě ukážu. Tadle to mám takhle. Už jsme pěkný, kromě tohohle. To si počkáme za 2 hodiny. Já to můžu dělat tady vlastně s šipkami. No a ten byl vedle. Má jenom ty rakety. Musíme dát. Takže udělám blbost. A potom možná blbost nebude. No tak to vlastně bylo ze začátku, ale... No, nejo, to jsou pětky, hehe. Tohle bych jim tak nechal. Tak já to nechám. Když tak koukáme na televizi, kdybyste něco slyšeli. Já si to taky zaslabím. Jsem tady otevíral truhly. A něco mi z nich spadlo, ale teď nevím, na jakém to mám robotově. Myslím, že tady na tom. Že tohle mi spadlo. Pinota, nebo jak jsem říkal. Pinota. Je to docela silný. A nejvíc. Je to dělo nahoře, to je nejlepší prostě. To střílí rychle. Střílí nějak. To zpomalení, jak se to nabíjí. I tak tam můžete dát třeba 30 lajků. A nějak tak třeba 30. Tyhle ty magnum. Toho robota by jsem chtěla taká, ale nejvíc by jsem chtěla ten magnum a to tam. Ty dvě zbraně. Toho robota by jsem chtěl taky. Ale kdyby jsem si měl vybrat to nebo to, tak si vyberu asi ty zbraně. No já nevím, co by jsem si vybral. Protože to si můžu dát na jiný roboty. A tam dám se druhou. Tak to bude střih, až to skončí. Čau. Tak už jsem tady. Trvalo to asi 10 vteřin, tak se to ani nemusela dělat. Prosím, ať mi nespadne pucle, prosím, ať mi nespadne pucle, prosím, ať mi nespadne pucle, prosím. Ne! Tak ho pojď. Já jsem kliknul vedle. Jsem chtěl dát na tu šipku, já jsem kliknul na tohle, ne. No jist, i tak to si rovnou koupím. Jo, já chci tam toho pobůjčku, ale v rohu. Kdyby mi teďka spadnula.
To si určitě nespadne. O, 200. 12 skvělý. Byla tady zase reklama, která byla zase dlouho. Tohle je dobrý. Já radši bych chtěl toho robota, ale taky tohle je Zeus. Tu pětku je to dělavadla. Já bych jsem taky docela chtěl. No, můžu myšlet. Tak bude zase. Tak už se to točí. Jak bojí, tak to nejde k ničemu. Teď si dáme asi balta. Mám to tohle ještě lepší. Tuhle mapu mám docela rád. Tam to bylo za robota. Tam byl nějaký ten barevný. Tyto trochu zaslabím. No tady toho mám já na tabletu. Oni mu úplně stejně vyzbrojený. No takže mám asi prohraný to. Víte, kolik mi on bere. Hej. To je tak v těmi kartu. Když se mi to seká, tak jako co mám dělat? Teď vám asi pohledu. Boží pěkně. Jdeme toho druhý. Tohle roboty hrozně silné. Mám docela silné ty věci. Tak
taky už jsem jednou hrál jedno kolo a tam v našem týmu měl toho oranžového pavouka. Tam toho nějakého toho. Teď nevím, jak se mám, jestli potom koupí. To tady obejdu a se jenom. Kde to musím mrtvě s tím. Ach jo. Teď se nabiju ty zbraně. Mě asi dá. No, mě ustřelil tuto zbraň. Mě už ustřelil dvě, ale. No, to máme asi prohraný. Počkej, my jsme prohráli tak rychle. Oho. Tak to jsme prohráli. Dejte tam když tak 30 lajků a já to ukončím a čau.